večer. Já jsem přišla poděkovat našim dětem, vašim a našim, i krásnému, za krásný teda koncert. Bylo to perfektní a vždycky si říkám, že příště už to nemůže být lepší. Zase je to. Zase je to, zase je to. Moc bych chtěla poděkovat svým kolegům, protože to je obrovský kus práce, především Moniky Švantnerové, které moc děkuju. Chtěla poděkovat Ivě Petkové za to, že s námi pořád naši doprovodnou kapelu, já věřím tomu, že oni ještě dlouho budou hrát a Osvaben se na ně bude závistivě dívat, takže Tereze Povucké. Moc to neviděli, Lenka Osinová, moc děkujeme, že to bylo. A prosila bych Verču Ruskovou a Míšu Svobodníkovou, které vzadu dbali na to, aby se vám děti nezranili a aby to tady mohlo proběhnout všechno v klidu. Takže abych je moc poprosila, aby přišli, ukázali se nám. A zvláštní poděkování patří dneska těm, kteří byli bezkonkurenčně lepší než já teď, a to jsou naši moderátoři Eliška a Ondra, protože oni byli báječní. Úžasný a Elišce úplně zvláštní poděkování, protože to je bez komentáře. Takový zpěvák, to se musí narodit, že? A pak tak večer. Krásný večer a přeji nám všem krásné léto, hodně společných zážitků, rodinných vašich i tady dětí, aby jim to vysvědčení vyšlo a vůbec, ať se nám daří, ať jsme zdraví. Děkuji. Vážení hosté, dneska jste mohli vidět 96 zpívajících dětí, 10 hudebníků, 7 učitelů a asi 15 pomocníků. I všichni se moc snažili vás v předprázdninovém odpolední potěšit. Doufáme, že se nám to povedlo a že i vy si budete dneska prospěvovat. Protože kdo si zpívá, je šťastný.